Jo lidi, vítám vás u mýho dalšího videa. Dneska si ukážeme nového Brawlsa. Je tam taková zajímavá hudba a jak vidím hnedka, tak je tam takový zelený pozadí. A jo, hrál jsem a mám 790 pointů. Tím pádem mám 700 star pointů, což je dobrý. Si vyberem a ze začátku to vypadá tak docela zajímavě. Vypadá to obyčejně až na tohle. Proč je tady power 1? Já už to chápu, ale mají to trochu pozměněný. Třeba Daryl takhle nevypadá. Ten má hustý skin. Byla taky vypadá líp. Nepřijde. A to je to nechápu. Mám tady dva powery a gadget. Fidget spinner. To je to moc nechápu. Potom si když tak na to uděláme video, ale o tom asi pochybuju. Ale vy jste asi viděli od Petráčka nějaký to video. Tím pádem to je jakože star power a ještě gadget. A to je jakože ještě další vylepšení pro tu postavu, ok? A to se asi může taky dostat v boxech. Tím pádem bych asi udělal videa, jak otevřu ty boxy. Ale ne naraz, ale po polovině, abych měl content. Protože už mě nic nenapadá. Což natáčel a... Tady máme něco novýho. Free Megabox. Tak to jo. Počkejte, já si ještě vyberu 8-bita. Free Megabox, nice. To si koupíme. Ale já chci coiny, protože koukejte. Já chci vylepšit Barleyho. A nebo B. Protože si to chci vyupgradovat, abych to už na lepším poweru. Boom. Jdeme otevírat? OK. Jdeme otevírat. 283 coinů, to je dobrý. Už asi vidím, že nic nespadne. Zrovna Daryl, Rosa, Frank, Rico a na 8-bita 79. No tak nic. Ani ty tikety, ani gemy, ani double tokeny, cože. Ten skin to maskota Daryla. A jsou to fakt jako hustý skiny. A ještě tady má být asi nějaký nová postava. A jo, nová postava. Je tu Jackie a to je všechno? Někdo říká, že tu mají být dvě postavy. Zvukem, no tím přízvukem je připomíná tu... Jak se jmenuje? Tlustou. Mě připomíná Pem, jo Pem. A jak vypadá, tak mě trochu připomíná Jessie. Jdem si ji zkusit, co skválně dělá. What? Tak to je úplně nejvíc stupidní nápad, co mohli dát. To je postave na blízko, what? To je zbíječka nebo... To je divný. A teďka určitě bude vrtat celou dobu. No zbíjet. Joha, no tak... Hele, neříkám, že je to blbá postava, ale je to určitě zajímavá. Tím pádem, vy když třeba někomu přijdete, budete třeba v nějakým keři, a tam někdo bude. Vy ho nějak překvapíte a jen bum, půjdeš ke mně a potom jen takhle si dáte. Lol, takový jde mi 49 000 za vteřinu. Tolik jsem ani jednou neměl. Maximálně s Dynamikem 29. Čekejte. A teď koukejte. 52 000 za vteřinu. To je takový velký damage. A jo, teď mi napsal kámoš.
Kámo, zrovna když natáčíš, tak mi napíšeš. Ale je to docela zajímavá postava. Neříkám, že je špatná. Ale podle mýho hodnocení je taková horší. Já nevím, jak to mám popsat, je to prostě divný. Že nic neházíte, nestřílíte rovně, prostě to jak ultiny třeba u Ems. Akorát, že tady si jen přitáhnete. Tím pádem je to prakticky ultina spojená. Daryl a Ems. Spojená ultina, chápete, ne? Ale je to zajímavá postava, hustý, hustý. Aspoň mají další originální nápad na vývoj postav, že je furt nekopírujou. To cením, ale je to prostě hustý. No. A škoda, že k tomu neudělali třeba turetu nebo něco takového. A máme tady možná... Ne, nemáme. Škoda, že to nemáme nějaký speciální mod, ale na Bravo Ball určitě bude nějaký... Nějak přestavěná mapa, tomu věřím. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like i odběr. Já se s vámi loučím a čau.